tak. My jsme si něco četli z Ducha proroctví, potom jsme si četli texty z Písma svatého o tom, že slovo Bůh je třeba rozumět takovým trošku širším významu, že když se mluví o jeho jedinosti, tak dokonce i to je samotné pojetí jedinosti je v Biblii ukázána určitá pluralita, určitá mnohost, ano, a že nový zákon v tomto směru navazuje na to, co už bylo zjeveno Židům ve starém zákoně. A taky jsme si řekli, že Židé to potom z těch důvodů, když odvrhli Pána Ježíše, tak začali odvrhovat ještě potom mnohem víc, že už přestali uznávat, že by Bůh měl svého syna, i když to ve starých židovských spisech, například těch přísloví, jak jsme to četli, ano je, jo, anebo i v některých dalších místech. Myslíte, že bychom si ještě z Písma svatého něco k tomu měli říct? Znáte vy sami ještě nějaká místa, které ukazují na pluralitu v rámci božství? Ano, to jsme mluvili. 11. kapitole, aby smátl... Ano, to smátl jsme taky mluvili o tom. Možná, když o tom, že hebrejština používá dvě, oni má vlastně tři čísla, máme dvě jednotné množné, a oni mají jednotné množné pro dvě osoby a množné pro víc než dvě. Ano, je tam dual, je to pravda, je tam dual takzvaný, jako jo, prostě. Něco může naznačovat, jo, zajímavého i to, že Bůh se buď nazývá El, anebo Elohim, jo, ta koncovka jím, jo, to je podobné jak cherubím, cherubové, jo, to ukazuje taky množné číslo, to znamená samotné slovo Bůh, jo, prostě je použito, jo, prostě v množném čísle, jo. A potom ještě ten, když se až dítě narodilo se nám. Ano, když se podíváme do starého zákona, co nám říká o božství Ježíše Krista, tak tam je napsané, že dítě se narodí nám, a teď tam jsou zajímavé tituly, které Pán Ježíš dostal. Jo. A jeden z titulů je Bůh silný, El Gibor, hebrejsky. A co zajímavé, ten titul Bůh silný, samotný Izaiáš na jiném místě, v 10. kapitole, myslím 21. verš, to je, přímo je tak nazván Hospodin. To znamená to samé jméno, které dostalo to dítě, ano, které se mělo narodit, Bůh silný, El Gibor, ano, používá ten týž prorok na samotného Hospodina. A potom tam je ještě Pán Ježíš nazván, že Otec věčnosti. To znamená ten, kdo věčnosti dává původ. Jo, prostě. Níže pokoje. Ale dá se to taky přeložit věčný Otec. Ano. To ukazuje jako prostě taky na nekonečnost a věčnost Pána Ježíše. Já jsem tady citoval ještě jeden verš, který je vlastně u Židům v té 7. kapitole, to je ten 3. verš, kde je napsáno bez otce, bez matky, bez počátku dnu, bez konce dnu. To je zajímavé, že se tam mluví o Melchisedechovi, o němž není záznam v Rodokmenech. Protože to nedalo dosledovat. A proto podoben synu božímu zůstává knězem na věky, je tam řečeno. Protože o Melchisedechovi se nedalo dohledat tyhle ty věci, že by měl matku, že by měl otce. Ano, tak je tam přirovnán k Pánu Ježíši, u kterého to bylo ve skutečnosti. Jo? Je pravdou, dá se to dokázat z nového zákona, že Pán Ježíš používal přímo termín, když mluvil o sobě ten, který jsem? Ano. To je Jan 8. kapitola 58. verš, ano. A tam je řečeno, ještě 50 roků nemáš a Abrahama si viděl, mu říkají, a on jim na to odpověděl, dříve, než se Abraham narodil, já jsem. A co je důležité, v řečtině není řečeno byl jsem. Jo, a tam je napsané já jsem. Ano. Vysloveně to je, jo, prostě
odvolávka na to já jsem. A co je důležité, touha věku nám to potvrzuje. Ano, protože v touze věku, jo, je tohleto řečeno, že tady se tento galilejský rabín, jo, prostě jako Ježíš, jo, prostě, přisvojuje myšlenku nekonečného trvání. Ano. Jo, to přímo Ellen Whiteová tam píše. To byl jeden ten z momentů, který kontroloval Andreasem, jo, protože to bylo, jo, pro něho úplně nové, že někdo takové vyjádření prostě má, jako jo, a naše církev to taky jako potom i přijala, zohlednila jako denominace, proč je Kristus prostě věčný. Ano. To znamená, říká to Bible a potvrzuje to duch proroctví, že to tak je. A ty si správně na to vzpomenul, že i toto v Novém zákoně je. Já jsem vám taky vzpomínal, že Židům říká, že Pán Ježíš stvořil čas. To znamená, on je někdo, kdo je nadčasový a tak dále. Dobrá. Ještě možná by bylo dobré vzpomenout, když vlastně ho přišli pokoušet a říkali, ne pokoušet, a myslím, ten bohatý mladec mu říká, mistře dobrý. A on říká, nikdo není dobrý než Bůh, že? Ano. To je právě krásně to Wagner vysvětlil, to bych mohl vzpomenout, když to nahrává. Já ti k tomu jenom řeknu to, že Ellen Whiteová to vysvětluje stejně jak Wagner, jo? Řeknu vám ještě jeden verš, který nebývá doceněný a je strašně moc důležitý, protože to je zároveň biblické proroctví a vy možná pochopíte, proč Evangelium Jana je psané tak, jak bylo psáno. Když se podíváte na Evangelium Jana, tak ono je zvláštně tím, že žádné jiné evangelium, možná ani žádný jiný spis v Biblii, nemluví tolik o božství Pana Ježíše jako Janovo evangelium. Ono tím už vlastně začíná. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. To je řečeno, na počátku bylo slovo. To je úplně protiariánský výraz, když bych to takhle prostě řekl, protože ariáni a lidi, kteří prostě věřili, že Ježíš někdy vznikl, jo, prostě, tak tady, když to čtou, tak tady je napsané co? Že pokud je nějaký myslitelný počátek, tak Ježíš už tam? Byl. Na počátku bylo slovo. Ne, že vzniklo slovo. Ne, na počátku bylo slovo. Jo. Znamená, máte-li nějaký počátek, který je prostě míněn, jako jo, kde smrtelná lidská mysl je schopna dosáhnout, jako jo, prostě k nějakému prostě počátku, jo, ať už to je stvoření světa, nebo stvoření vesmíru, jako jo, prostě, jo. Tak tam je napsáno, že Ježíš už tam byl, jo. To je, jo, důležitý prostě text, který přímo o tom hovoří, jako jo, i to janovské já jsem, jo, které ukazuje jako prostě tu nekonečnost, jo, prostě, a které Ellen Whiteová říká, že to je skutečně odvolávka na to božské jsem, který jsem, ano, tak to k tomu ukazuje. Máte tam taky ten výrok toho apoštola Tomáše, když chce sáhnout do těch ran, ano, tak on tam říká, Pán můj a Bůh můj. Jo. A bych vám k tomu chtěl něco říct, co se poměrně málo ví, co se k tomu nespomíná, protože i ten výrok, tak jak jsem vám řekl, že výrok Štěpána, jo, měl vlastně teologický podtext. Že on to neřekl jenom takhle, jako nějaké zbožné přání, nebo rychle na to nějak nepřišel, jo, až v hodinu smrti, jo, ale že zatím byla vlastně odvolávka a víra, že existuje stvořitel, jemu je možno svěřit ducha, jo, prostě, kterého nám dal, ano, a že to slovo stvořitel už ukazatelé použijete v množném čísle, ano, a že stvořitel má syna, jo, a tam čteme, jako jo, že tam je ta nebeská osoba, syn člověka, jako jo, a Pán Ježíš mu svěřuje svého ducha, jako jo. To všechno bylo obsáno na základě Bible a studia Bible a rozvažování nad Bible a vedení Ducha Svatého k Písmu Svatému. Ono existuje, ono se dá říct, že i ten výrok Tomáše, jo, byť se často říká, že Tomáš byl nevěrec a pochybováč, jako a tak dále, tak to se trošičku prostě přehlíží. Tak v touze věku je napsáno, že
v ten čas, kdy ten Tomáš prostě nevěřil, takže oni studovali Bibli. Víte, že on řekl, dokud neuvidím a nesáhnu si, jo, prostě do těch rán, tak neuvěřím, ano. A proč mu šlo zrovna tolik o ty rány? Proč mu šlo zrovna o tolik o to sáhnutí? Byla tam jenom materialistická pohnutka? A nebo v tom bylo něco víc, jo? A to je to, nad čím se s vámi chci zamyslet. Já vám chci tvrdit, že zatím bylo něco víc a že dokonce právě Evangelium Jana, které to zaznamenává, tak na to mělo nějaký speciální teologický zájem, aby to bylo prostě popsáno. Pojďme se na něho podívat. Ono existuje jedno staré proroctví u Zachariáše, proroka, a bych byl rád, kdybychom si ho přečetli. Zachariáš, 12. kapitola, a tam můžeme přečíst první a potom můžeme přečíst 10. verš. Já to přečtu z textu, který mám před sebou. Slovo Hospodinovo o Izraeli, výrok Hospodina, který rozprostřel nebesa a položil základy země i vytvořil ducha člověka v jeho nitru. Všimněte si, že to zajímavé, znova čteme o Hospodinu, který je stvořitelem. Rozprostřel nebesa, položil základy země a co dokonce čteme? Vytvořil ducha člověka v jeho nitru. Jsme taky četli o tom duchu, že u toho Štěpána, jako u toho kazatele, jo? Tady je představen Hospodin jako stvořitel, jako, jo? Když si přečte 10. verš, jo? Tak tam je nesmírně zajímavá věc o tom Hospodinu řečena. Ale na dům Davidu, na toho, který sídlí v Jeruzalémě, vylejí ducha milosti a prozeb o smilování. Budou zhlížet ke mně, říká Hospodin, kterého probodli. A teď je zajímavé, ten Hospodin, který říká, budou zhlížet ke mně, kterého probodli, v další větě začíná mluvit o někom jiném. Přechází do třetí osoby a říká, budou nad ním naříkat, jako se naříká nad smrti jednorozeného, budou nad ním hostelkát, jako se hostelká nad prvorozeným. To je nesmírně zajímavé místo, které oslovovalo i apoštola Jana a vedlo ho k vyznávání božství Pána Ježíše. To se totiž píše, že kdo měl být proboden? Hospodin. Wow. Jahve. Měl být ten, kdo měl být proboden. Ale co je zajímavé, zase tu čteme o nějaké mnohosti, že ten Hospodin, který to sám říká, budou zhlížet ke mně, kterého probodlí, jo, tak najednou v té větě jakby přeskočí, a mluví, jo, prostě o jiné osobě. Budou nad ním naříkat, jako se naříká nad smrti jednorozeného. Budou nad ním hostelkát, jako se lká nad prvorozeným. Kdo je nazvaný prvorozeným a jednorozeným v Novém zákoně? Ježíš. To znamená, v rámci termínu Hospodin tady můžeme vidět, jo, prostě, že se píše ještě o nějaké jiné osobě. To je napsané proboden je Hospodin, ale naříká se nad kým? Nad ním, jako se naříká nad smrti jednorozeného, budou nad ním hořce plát, jako se hořce lká nad prvorozeným. To je nesmírně zajímavé, protože když se podíváte potom dál, jo, já to jenom přečtu poznámku, kterou jsem k tomu udělal, v tomto mesiánském proroctví tak zdůrazňuje závažný fakt. Jednotu Hospodina se svým Mesiášem. Budou vzlížet ke mně, kterého probodlí. Zde Hospodin, stvořitel, jediný a pravý Bůh, hovoří v první osobě, já, o svém vlastním probodení a přitom sám provádí gramatický posun od první osoby k třetí, on, když hovoří o individualitě Mesiáše, nad kterým se naříká Alkáv kvůli jeho smrti. Zjevení plurality v Bohu je v tomto Zachariášově proroctví tak pronikavé, že se o ně ve značné míře opírá christologie Ježíšova božství u apoštola Jana. Protože když si najdete Jan 19.37, tak on vzpomíná to Zachariášovo proroctví, když ten voják vzal a probodil mu ten bok, ano,
tak je tam řečeno, že se naplnilo proroctví, hele, uvidí, koho probodli. A tam citovám ten Zachariáš, kterého my jsme co? Jste tady četli. Co říká Zachariáš? Že bude proboden Hospodin. Jak uplatňuje tento text Jan? Při probodení Ježíše Krista. Kdo umíral na kříži? Probodený Hospodin Ježíš. A co je zajímavé, to je prosím vás pěkně proroctví, které má hodně moc společného i s druhým příchodem Ježíše Krista. Kdo probodl Ježíše Krista? No voják. Kdo se postaral, aby ten voják ho probodl? Tady se totiž mluví o množném čísle, kterého probodli. Aha, to znamená, zatím stála skupina lidí, kteří ho probodli. Aha, co řekl těm, kteří ho probodli a soudili? Ježíš. A uvidíte syna člověka přicházet na oblacích nebeských. Řekl jim to? Slíbil jim svým soudcům? Slíbil. Že on sám přijde jako soudce a bude soudit. Aha. A proto zase Jan, všimněte si, kde to najdeme ve zjevení Janově, je napsané, co? Hle, přichází v oblacích, uzří ho každé oko, i ti, kteří ho probodli, všimněte si zase množné číslo, a budou kvůli němu naříkat všechna pokolení země. Aha, tady vidíte, jak je to Zachariášovo proroctví domyšlováno dál, že ono má dokonce dopad až k druhému příchodu Ježíše Krista. Ellen Whiteová, když používá to slovo probodli, tak ona vzpomíná, že budou před vzkříšení, jo, protože adventisté věří na kromě prvního a druhého vzkříšení, tak na základě Bible a ducha proroctví věří na takzvané předskříšení. Slyšeli jste někdy o předskříšení? Ano, o speciálním skříšení. To je strašně moc důležitá věc, protože Daniel například hovoří o vzkříšení, kde budou vzkříšení jak spravedliví, tak bezbožní. Daniel 12.1. Ano? To je například jeden text. Těch textů je celkem pět, které hovoří o mimořádném vzkříšení. Ellen Whiteová to třeba právě v knize Zkušenosti a vidění na dvou místech popisuje, na jednom místě ve Velkém sporu věku, jo, to popisuje a dokládá to i biblickými texty. Tam se totiž jedná o dva stavy. Když bude první základní vzkříšení, o kterém třeba mluví Pán Ježíš, jo, prostě, že budou vzkříšení k životu věčnému, tak tam je důležité si uvědomit, že to bude až poté, co ten oblak prostě sestoupí a on bude jo, prostě na zem a vzkříší. Ale tady se mluví, že oni ho uvidí přicházet. Jo, a tady jsou nějakéři lidi, kteří ho uvidí ti, kteří ho probodli. A on jim to dokonce i slíbil. To znamená, oni budou předkříšeni k tomu, aby ho viděli, toho, kterého probodli, co? Přicházet z oblaky. Jo? To už je úplně jiná situace, když už je Pán Ježíš tady, s oblakem, jo, a z toho oblaku potom volá. To je pěkně vidět v knize Velký spor věku, to je pěkně vidět ve zkušenosti a vidění, jo. Najdete dvě rozdílné skříšení, jako jo. Nejprve to předskříšení, kde jsou kříšení ti, kteří Pána Ježíše probodli, a zároveň jsou tam skříšení i ti, kteří znali pravdu o sobotě z třetího andělského poselství, ano. Jo. To je zajímavé. A ještě k tomu, no? Kterého probodli, dokonce ona tam píše v Velkém sporu, že i ty, kteří byli jeho nejtvrdší pronásledovatelé počet historie. A vidíte, to je strašně moc důležité. On tam bude i Nero, ona říká. Protože on probodával Krista v osobě jeho svědků. Budou tam ti, to je zajímavé, ona to rozvádí, to nenajdete v písmu, jako jo, prostě to je rozšíření toho biblického poznání skrze jo, vidění Ellen Whiteové, ano, ale navazuje to a má to logiku, jako prostě, jo, že dokonce i ti největší nepřátelé v dějinách, kteří byli, jo, prostě, tak oni probodávali Ježíše Krista v osobě jeho svědků, ano, a ti tam taky budou předkříšení k tomu, aby ho viděli přicházet jako soudce. Takže kdo tam budou? No, budou tam lidi ze Synedria, kterým říkal, a uvidíte syna člověka přicházet, jo, na oblacích nebeských, to říká ve výroku, který on se tím odsoudil. Pamatujete, jak jsme studovali toho Daniele? Tam se mluvilo o syna člověka na oblaku, je to tak?
A pak se ho ptali, jsi ty Mesiáš, syn Boha živého? A jak jim odpověděl? Ty sám si řekl. A od nynějška uvidíte syna člověka přicházejícího na oblacích nebeských. Víte, co to znamenalo? On jim říkal, já jsem ten syn člověka z Daniel 7. kapitoly, kterému se má vykonat bohoslužba. Rozumíme si? A proto oni říkali, už nepotřebujeme nic slyšet, hodeně smrti. Jo, protože on si hraje na Boha. Rozumíme si? To je ten, který pro sebe požaduje co? Bohopoctu. To je jediný důvod, proč vlastně ukřižoval. Ano. Jo. To jsou nesmírně zajímavé věci, jako jo, protože my to kolikrát čteme v Novém zákoně, tam je něco řečeno, jako jo, a my si neuvědomujeme tu starozákonní souvislost, jako jo. No. Pojďme zpátky ještě k tomu Zachariášovi, tam se taky mluví, že ten Hospodin je kdo? Stvořitel. Země, položil základy země, ducha člověka, jo, a teď ten Hospodin říká, a budou vzlížet ke mně, kterého probodli. A Jan, 19. kapitola nám říká, aplikuje, ano, to na Ježíše Krista a potom zjevení první kapitola to aplikuje na přicházejícího Ježíše Krista a uvidí ho ti, kteří ho prostě probodli, ano. A teď zpátky k tomu Tomášovi. 19. kapitola mluví o probodeném Mesiáši a teď on říká, dokud si nesáhnu do těch rán, neuvěřím. Aha. Víte, co to znamenalo sáhnout do těch ran? To neznamenalo mít, tak jak my si to myslíme, jenom materiální důkaz. To znamenalo mít důkaz o tom, že Ježíš je Hospodin. Ten probodený Hospodin, který byl předpovězený. A proto ten výrok, který je v tu chvíli logický. Proč najednou on říkal Pán můj a Bůh můj? Rozumíme? No, protože rozuměl tomu proroctví. Jo? Ano, zatím bylo víc než jenom pochybnost, jako jo. Zatím byla taky chuť se přesvědčit o tom, že se to proroctví co naplnilo. Ale Vajtova v touze větu normálně tam má odstaveček, že oni v tom mezidobí studovali prostě proroctví, ano. Takže je dost pravděpodobné, že studovali vlastně i toho Jana, protože zrovna Jan, evangelium toho Zachariáše, protože zrovna evangelium Janovo, které zaznamenává vlastně tu Tomášovu nevěru, jako jo, prostě připomíná to Zachariášovo proroctví a to probodení Pána Ježíše a tu chuť toho Tomáše si sáhnout na ty rány a sáhnout do toho jeho boku. Ano? No není to úžasné? Jo, pro mě, musím vám říct, bratři a sestry, že toto, když jsem studoval a Písmo svatém našel, to bylo velké světlo. Jo? Jsem na základě toho pochopil, že nový zákon to není nějaké super nové náboženství, které tady někdo dosadil, jo? Protože to se často tak bere. Starý zákon o trojici moc nemluví, jo? Prostě božství Pana Ježíše tam skoro nic nenajdete a potom přišel nový jako jo, prostě a teď byl najednou trojiční Bůh, který předtím nebyl. Rozumíme si? Jo? To tak není. Tady krásně vidíte na to, že tady je nový zákon propojený se starým a ten nový jenom ukazuje to, co už dávno ve starém zákoně bylo. Že byl předpovězen kdo? Probodený Hospodin. A nový zákon jenom říká, ano, jo, my jsme toho byli svědky. Přišel voják a probodil mu bok. Ano, my jsme to viděli. A Ježíš, on to uctívání toho Tomáše, co? Přijal, on mu neříká, to neříkají, jako jo, prostě, jako jo, to mluvíš cesty. Jo? Naopak, tam je hned za chvilku napsáno, že to všechno bylo napsáno, aby se lidi přesvědčili, že Pán Ježíš je syn Boží. Proč? Budou naříkat nad ním. V rámci slova Hospodin, v rámci termínu Hospodin, je více do osob, budou naříkat nad ním, probodnou. Budou zlížet ke mně, kterého probodli, ano, budou naříkat nad ním. To znamená v rámci, jo, termínu Hospodin je tím pádem vícero božských osob. Ano. A ta osoba, která byla probodena, ano, byla osoba Pána Ježíše. Božská osoba, kterou můžeme nazývat Hospodin. Takže tolik vysvětlení toho Zachariáše. Zkuste si poznamenat ty texty.
Zachariáš 12. kapitola 1. verš a 10. verš. Jan 19.37, ano. Potom Jan 20. kapitola, kde se mluví přímo o tom Tomáši, ano. No jo, pomalu. 20. Jan má 21 kapitol. Tak to mohu přímo dohledat, ať to máte. Víte, když jsem byl mladý hoch a svědkům jsem citoval ten text Pán můj a Bůh můj a řekl jsem, podívejte se, tady jsou i v řečtině ty členy, které vám schází v Jan 1.1 podle vás a proto to je špatně, jako jo, tak jsem netušil, že za tím je hlubší teologie. Já jsem přečetl jenom ten text, jo, prostě, teď jsem myslel, že je přesvědčím, jo, kde pák vůbec to nezabralo, jo, prostě. Jo. No, to byl ten Jan 20, jo, prostě 20. kapitola, jo, Tomáš 20. kapitola a to byl ten verš 25. říká, dokud neuvidím ruky, v jeho rukou stopy po hřebech a dokud v nich nevložím svůj prst a ruku do rány po jeho boku, neuvěřím. Ano. A 8. dne potom, to znamená, tam uplynul ten čas, právě o něm Ellen Whiteová říká v touze věku, že tam studovali ty proroctví v tom mezičase. Jo. Byli učedníci opět uvnitř a Tomáš s nimi, a ač byly dveře zavřeny, Ježíš přišel, postavil se doprostřed a řekl pokoj vám. Potom řekl Tomášovi, polož svůj sem prst a pohled na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku, nepochybuj a věř. Tomáš mu odpověděl. To je prosím vás pěkně v tuhletu chvíli vyznavačský výrok. Pán můj a Bůh můj. A o co jde? No, jde jednoduše o to, že právě ten Jan 19. kapitola už vzpomínala to Zachariášovo prostě proroctví, ano, o tom ukřižování. A tam se vlastně říká, že v 33. verši, když přišli k Ježíšovi, viděli, že již mrtev, kosti mu nelámali. Jeden z vojáků mu probodl kopím bok a ihned vyšla voda a krev. A ten, který to viděl, vydal o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé a on ví, že mluví pravdu, abyste i vy uvěřili. Neboť se to stalo, aby se naplnilo písmo, ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě písmo praví. Uvidí, koho probodli. Takže nelámání kosti a vidění, koho probodli, jako jo, prostě, to byly dvě proroctví, prostě, které se v tu chvíli vlastně splnily, ano. Jo, a do čeho chtěl sáhnout, když oni řekli, že viděli zmrtvý stalého Krista? Do těch rán, protože oni říkali, kdo ví, co jste měli za vidinu. Rozumíme si, kdo ví, co se vám zdálo. On měl bratr rád a tak věděl, že si nevymysleli. Jo? Ale byl to skutečně, jo, prostě probodený Ježíš? Rozumíme si? Protože kdyby byl, tak to by mohlo souhlasit, jako jo, prostě s tím probodeným Hospodinem. A když to přišlo, tak proto to má logiku, ten vyznavačský výrok. On nebyl řečen jenom tak, jo, z ničeho nic, jo, prostě, jo. Pán můj a Bůh můj. Protože Ježíš byl probodený Hospodin. No, to by nebylo, když no. Si to vysvětlo. Ano, jo. A to je důležité. Zachariáš říká, no. Budou zhlížet k tomu, kterého probodli a budou naříkat nad ním. A to je strašně moc důležité místo. To dnes s ním mají Židé problém. Když hovoří vám ze Židy, já mám v rodině jednoho Žida, Leonarda. To je ortodoxní Žid, jo, prostě. Tak. On se mě přímo ptal, jak mohu věřit takové křesťanské nesmysly. Tak říkám, pojďme se, Leonarde, podívat do tvojí Bible, co tam je napsané. A tak jsem mu řekl, myslíš, že může být ještě nějaká jiná bytost mimo Boha Otce, které se má vykonat bohoslužba? On říká, není možné. Tak jsem otevřel Daniel 7. kapitolu a tam je ten syn člověka, který je přiveden ke starému dni a je napsáno, že mu má být vykonáno co? Uctívání, nebo služba, říká Králická Bible, jako jo, a aramejský originál tam říká, jo, ta bohoslužba, jo.
Zachariáš to... No, a potom jsem mu citoval některé další texty, například toho Zachariáše. No, 12. kapitola, 10. verš, jo. 10. verš. A první verš a 10. verš. Samozřejmě, že jsem mu citoval i to přísloví. Taky mi říkal, odkud víš, že Bůh má svého syna. Co to je za hloupost? Odkdy měl vůbec Bůh nějakého svého syna? Jo? Nebo osobu, která by byla označena jako syn? Jo? Tak jsem otevřel přísloví. 30. kapitolu, 4. verš. Jo? Tam se říká, že to je dokonce osoba, která měla spolupodíl na stvoření. Ano, jak jsme tam četli. Ano. Jo? To je důležité. Myslíte, že ten Pavel, když Židům dokazoval Krista, takže on měl nový zákon k tomu? Neměl. On musel vzít starý zákon. Starou smlouvu. Takže on vzal... Aha. Vidíte to? No, ale to si je třeba, prosím vás, pěkně uvědomit. Když Židé mají v poslední době hrát nějakou významnou úlohu, někdo je bude muset získat, že? Toto Krista. A z čeho je získáte? Z nového zákona, vůči kterému mají předsudky? Ne. Musíte to dělat jak Pavel. Jo, a tam je napsané, že Pavel, Apollo a Síla mocnými důkazy z písma přesvědčovali Židy, že Ježíš je Mesiáš. Mm-hmm. Aha. To bych neřekl. Můžou mezi nimi samozřejmě i lidé židovského národa být, jako jo, prostě, ale... A jakou roli asi předpokládají, že budou hrát Židy? To trošku jdeme od našeho tématu, ale obecně řečeno, když nebudu se odvolávat na Bibli, protože to by bylo teď trošku pracnější odvolávání, tak chci říct na to stanovisko ducha proroctví, tak ona neviděla roli židovského národu jako celku, jako něco, co je velkého v posledních dnech. Ona daleko více říkala, že my se musíme dívat na Židy, který uvěří v Krista, a říká, že ti, kteří uvěří v Krista a přijmou to andělské poselství, ano, takže oni se stanou mocnými zastánci Božího zákona a budou umět Boží zákon dokázat obhájit před světem lépe než kdokoliv jiný. A říká, že se tak stane ovšem v dost posledních dnech země, když budou zanedbávané skupiny a třídy lidí opečovány, aby jim bylo svěřeno evangelium. Jo. A to znamená, že bychom měli i v adventismu mít lidi, kteří se specializují na Židy. Já vím, že to tak dokonce i je. My o tom jenom málo víme, protože to není tak kolikrát komunikováno, ale když jsem byl na generální konferenci, tak jsem tam našel služebnosti, které byly zaměřené na muslimy, byly tam služebnosti, které byly zaměřené na Židy, jo, a tak dále, a adventisté v Izraeli, ano, taky v poslední době čím dál tím více získávají vlastně Židů, jo. Takže to dílo Boží úplně celé prostě nespí, jo. Ale to, co bychom měli vědět, je tohleto. Takže jenom ať to sestře dopovím, jo. Tady je důležité to, že starý zákon předpověděl probodeného Hospodina. Starý zákon zároveň tam dělá ten posun v osobě, budou zlížet ke mně, kterého probody, a budou naříkat nad ním, jako nad prvorozeným, jako jo. Tam je jakási pluralita, jako jo, prostě, jo, která tam je, ale co je důležité, to je absolutní důkaz nejenom pro Židy, ale právě pro antitrinitáře. Oni říkají, je Hospodin, a to znamená pouze nebeský Otec, a potom je Pán Ježíš jako nějaký menší Bůh. Jo? No a co to je prvorozený? A tady máme řečeno, že kdo měl být tady nám je řečeno, že kdo měl být probodem? Hospodin. Jo? To znamená, v rámci slova Hospodin je možno vidět osoby dvě v tomto případě. Nebeského Otce a Pana Ježíše, jo, na kterém se to probodění nakonec skutečně vyplnilo. Jo? On byl tím probodeným Hospodinem. Jo? A proto tady můžete vidět tu jednotu, jo, to pěkně ukazuje, jestli jsme si těch úvahách hovořili jako spíš o té individualitě těch osob, tak tady se hovoří, že oni tvoří jakousi jednotu, jo, byť se hrávají jako individuality určitou odlišnou roli v tom plánu spasení, ano. To,
protože mají tu jednotu, tak to není politeismus, jo? My odmítáme to, že když mluvíme o Boží trojici, nebo o nebeském triu, jak to nazvala Ellen Whiteová, jo? Že věříme v mnohobožství, jo? To odmítáme, to je pohanské, jo? Co je původně židovské, jo, prostě, jo? A původně křesťanské, je jednota božských bytostí. Velmi úzce prostě spjatá, tvořící jedno božství, jo? To, že třeba použijete slovo Elohim, já jsem řekl, že to je množné číslo, jo? Tak to se dá taky přeložit jako bohové, což trošku zavání tím politeismem, jo? Ale taky se dá přeložit jako božství. A co je zajímavé, Nový zákon slovo božství třikrát používá. Třikrát ho používá a Ellen Whiteová ty texty bere a na nich demonstruje tu trinitu. Jo, to je důležité, jo, protože ona použije, vezme ten text, v něm přebývá veškerá plnost božství, jo, a aplikuje to jak na Otce, tak na Syna, tak na Ducha Svatého. To jsme četli před chvíličkou, jo, že Kristus, že Otec je plnost božství tělesně, jo, prostě, že Syn je plností božství zjeveného, že Duch Svatý je plností božství, jo, to jsme tam četli ty texty, jo, ona to přesně tohle to bere, jo, a aplikuje, jo, prostě na trojici, jo. To znamená, tam vidíte propojení toho biblického myšlení s myšlením Ellen Whiteové, jako, jo, s inspirovaným textem Ellen Whiteové. Jo. To nejsou nějaké zase, jako, jo, prostě nahodilé texty, jo, prostě, ale to vidíte, jak to úzce s tím písmem souvisí. Jo. To, co, k čemu vás přivést, jako, jo, ne přemýšlejte o spisech Ellen Whiteové, že to je něco odtažitého od Bible. Jo. To je úzce někdy nečekaně, jo, prostě, jo, a my to kolikrát nevidíme, propojeno, jako prostě, s biblickým textem, jo, protože to, co adventisté učí, je to, že spisy Ellen Whiteové, jo, jsou tak inspirované, jakou jsou Bible inspirovaná. Adventisté nevěří na stupně inspirace, že nějaká vyšší inspirace a nižší inspirace, jo, to Ellen Whiteová přímo řekla, že to je blud, jo, o různých stupních inspirací, ne, jo, je jedna inspirace. Ten člověk buď je inspirován, nebo není. Jo, ta žena je buď těhotná, nebo není, ale není nic mezi tím. Rozumíme si? Říkají, že to je menší. Moment, ale to jsou dvě různé věci. Samozřejmě, že i inspirovaní proroci, jo, měli různé úlohy. Ano, a že některé spisy byly kanonické a jiné byly nekanonické už v biblických dobách. Ano. Jo, píše se o spisech proroka Gáta? Píše. Byly inspirované? Byly. Byly zahrnuté do kánonu? Nebyly. Podle čeho to vybírám? Je, vy pokladete strašně moc otázek, dáte se ptá na Židy, ty na to, jak to vybírali. Já ti řeknu jenom to, že já jsem si dal v životě práci s tím, a vám znovu říkám, já jsem laik, já jsem nikdy nechodil na teologickou školu, ale mě nebylo jedno, co se ve zboře prostě říká. A když byla taková otázka, tak já jsem si taky kladl upřímně otázku a nezapomněli ti, kteří dělali ten kánon na nějakou knihu? Rozumíš mě? A nebo nestrčilo se tam náhodou něco, co nemělo? No. Do toho kánonu, vidíte. No. Jo? Co je zajímavé, tak ten kánon, jako jo, to taky bylo dílo, které vznikalo postupně a definitivní shoda byla až ve 4. století, ano. Jo, když někdo říká, že nauka o trojici je pozdní nauka a kvůli tomu ji nemůžeme přijmout, tak já mu říkám, to bys nemohl potom přijmout ani kánon písma svatého, jo, protože definitivně se křesťané na kánonu zhodli až ve 4. století. Tak to byla Bible až kdy? Bible znamená knihy. Jo? A co je zajímavé, velmi značná jednota na tom v křesťanství, co obsahuje, které knihy jsou pravé, které máme do toho kánonu, jo, to je kanon znamená překladu míra, jako jo, to znamená odpovídající, jo, prostě boží míře, jo. Tak ten už třeba Muratoriho svítek vzpomíná a vyjmenovává skoro všechny knihy, myslím, že tam chybí Epištola Židům a Zjevení, jako jo. O čem bylo nejvíce pochybováno, zdali do Bible patří, jo? Tak to byla Epištola Židům, Epištola Jakubová, no zrovna ty nejvíc adventistické, jo? Které adventisté mají rádi, jo?
nechme to doříct, to znamená epištola Židům, epištola Jakuba a zjevení Janovo. Ano. A druhá a třetí epištola Janova ještě, jako jo. V tom nebyla jistota. Co určitou dobu bylo, nevím, jestli jste slyšeli někdy slovo didache, první křesťané rádi četli knihu Didache, jo, prostě, až se málem zdálo, jo, prostě, jestli se náhodou nestane kanonickou. Jo, v zásadě bych to řekl tak, že křesťané užívali tak často, jak my úkoly sobotní školy. A co to bylo? Rozumíme tomu? Používáte často úkoly sobotní školy? Jsou inspirované? Nejsou. Rozumíme si? Ano. Ty verše, ano. Ty jo, ale úkoly jako takové, jo, prostě, ty ne. Jo, samozřejmě, že i Didache používalo některé verše z Bible. Jo, zdroje ze Starého zákona, které inspirované bylo, jako jo, jsem to schválně k tomu přirovnal, jako jo, ale to se vytříbilo, rozumíme si, křesťané, jak to užívali, jako jo, tak na základě toho poznali, jako jo, prostě, co je Boží slovo a co není, jako jo, prostě tady v tomhletom, jo. A důležité je, že to bylo inspirované, to, co bylo inspirované, jako jo, to bylo vždycky inspirované, jo, jenom lidé to museli dohledat, rozumíme si? Na zjevení se jim nezdálo. No, protože tam byly některé místa, jo, třeba, které se jim nezdály, jako jo, prostě příliš, jo, prostě s nějakým bodem víry, jo, prostě v pořádku, nebo se o tom pochybovalo, jako jo, a tak dále, jako jo, ale to je normální. Já vám chci jenom říct, když vám někdo řekne, že nauka o Trojici je pozdní učení, jo, a proto ji nepřijímám, tak to není dobrý argument. Jo, to je špatný argument, jo, protože nauka o kánonu, jo, kanon byl definitivně na konci 4. století, jako jo, prostě schválen, jo. Samozřejmě, že starozákonní kánon, ten byl v Jamny Židy už definitivně prostě stanoven, ano. To bylo v roce 90, ano. Když to křesťanský kánon, to znamená nový zákon, těch 27, jo, prostě, to bylo, nemýlím-li se, v roku 397 na nějakém koncilu stanoveno. Co pan Ježíš četl, to ještě nebyl ustanoven celý starý zákon? Řekněme, že byl, jo, ale řekněme, že jakási definitivní, autorativní ten, jo, prostě, o tom nebylo pochyb. Oni už tenkrát rozlišovali Bibli na co? Na zákon, spisy a proroky. Ano? A proto je napsané, ať dokazovali jim Krista ze zákona, ze spisu a proroku třeba, jako jo, to máte u toho, jako jo. V Novém zákoně je napsané, že jsou lidé, kteří přikrucujou písma, jo, ale už se tam píše zároveň, že do těch písem se zahrnují listy apoštola Pavla. Jo, to je u 2. Petra 3. kapitole napsáno, jako jo. To znamená, Petr říkal, že někteří neučení a neutvrzení lidé, zvláště ti, co opovrhovali Božím zákonem, jako jo, vlastnímu zatracení překrucují spisy apoštola Pavla, podobně jako i jiné písmo. Když říká podobně jako jiné písmo, tak on věřil, že dopisy apoštola Pavla jsou jaké? Inspirované. Jo? To je pěkně z toho vidět, jako jo, prostě, jo. Jo, takže tam už vidíte, jako prostě, že s tou kanonizací se začalo a vědělo se, jo, že spisy apoštola Pavla, jako jo, ale co se třeba nevědělo v té době, jestli epištolu Židům napsal Pavel nebo ne. Jo, o tom se trošku prostě přelo a proto nad tím byl nějaký otázník, jako jo. Existují i starověké dokumenty, kdy je vidět, že křesťané se k tomu přikláněli, že to napsal apoštol Pavel, potvrdil nám to taky duch proroctví Ellen Whiteová, že to napsal Pavel, jo. A tak dále, jako jo. Nicméně vrátím se k tomu podstatnému, jo. To, že nějaká nauka vznikne v křesťanstvu někdy později, jako jo, není argumentem proti ní. Protože to byste museli i nauku o kánonu, jo, prostě hodit do pece. Jo, protože konečný, jo, prostě verdikt, jo, prostě, který byl dán, jako jo, byl na konci 4. století, ano. Jo, proto já nemohu přijmout, jako jo, prostě laciné argumenty, když někdo říká, jo, protože na začátku 4. století, jo, se více stanovila nauka o Trojici. Samozřejmě, že o nauce o Trojici už mluvili křesťané předtím, jo. My víme i prvního člověka, který použil slovo Trojice. Jo, my víme, kdo to přesně byl a v kterém roce se to prostě stalo. A to nebylo až ve 4. století, ano, to už bylo v 2. Ano. Je to pravda, jo? Že Gelajtové první které to asi ne, teď víš, že byly 4 dcery Filipovi. Taky Ježíšovi prorokyně. To je jako prorok. Jo?
První určitě ne, jako jo, prostě. Když rádu není tě slyšet. No, ale pojďme se vrátit jako prostě k tomu našemu uvažování, jo, já jsem trošku odbočil k tomu kánonu, ale vstál jsem k tomu pozor, jako jo. Nemůžeme proti katolíkům používat argument, jo, prostě my vaši katolickou trojici odmítáme, protože vznikla ve 4. století. Proč? Oni jsou na to připraveni, přátelé, já mám obavu o náš lid, obrovskou obavu. Všimněte si, jak to s vážnou tváří říkám. Vy nevíte, jak jsou katolíci na nás nachystaní. To nejde jenom o katechismus. Dneska existují webové stránky, které jsou přímo udělané proti biblickým křesťanům. Oni biblické křesťany považují za takové, kteří věří, že Bible je jediným zdrojem víry, ale protože oni dobře znají protestanté, že to oni neberou tak úplně vážně a že věří na, že nový zákon je třeba i mytologie nějaká, jako, jo, jako Bultmann to věří a tak dále. Oni se především soustředí na takzvané evangelikální křesťany a adventisty. To jsou pro ně bibličtí křesťané, protože to jsou skupiny lidí v křesťanstvu, jo, prostě, kteří říkají Bible a jenom Bible, a ještě je to na nich vidět, že to skutečně myslí na rozdíl od jiných protestantů vážně. Jo? A když se podíváte na ty webové stránky, jak oni jsou na nás nachystáni, jo? Tak se budete divit, jako jo, prostě. Jo? Já jsem se s Boží pomocí rozhodl, že je budu číst, ty stránky, ano. Tam se přímo rozebírají ty věci proti... Ale ty stránky si může někdo přečíst. Samozřejmě. Takže to znamená, že vlastně lidi by to měli vědět. Ano, oni už dneska chtějí na výklad všechny, kdo věří v Biblii. Oni s tím nebudou čekat až na konci. Když se čteš, jako jo, prostě tak pěkně, už dneska můžeš ztratit víru. Já čtu proto, abych poznal, co je na tom pravdy, jo. Protože mě pravda zajímá, ať říká kdokoliv, jo. Jestli ďábel řekne, jo, prostě nějakou pravdu, jo, prostě tak ji nemůžu odvrhnout. Protože to říká ďábel. Protože to je vlastně z jeho popudu. Říká i ďábel pravdu? No říká, jo, ale ne celou. Ale ne celou, ale když budu bojovat proti ďáblu, tak neřeknu, to je všechno zlé, jo, protože i ďábel říká pravdu. Jo, ale oni říká zrovna jenom tolik, aby k tomu mohl přidat lež, jo, aby ta pravda byla, jo. Okořeněná. Tou pravdou ten lež byla okořeněná, jako jo, a snáze uvěřitelný ten blud, že? Aha. Takže ono je třeba rozlišit, jo, když někdo říká nějaký blud, co v tom je pravda, a čestně mu to uznat, jo, a kde začíná ta lež, jo. No, vidíte, i s tou náukou trojice to není černobílé znova, jako jo. Část nauky o trojici prostě platí, jo, a část průkopníci museli prostě odmítnout, ano. Protože jakási mnohost tam je, jo, prostě, a na druhé straně nelze to přesně věřit, jo, prostě tak, jak to... Vy vlastně, když se na tím uvažuje, to je také vlastně na svědectví, že se můžou různý lidé přesvědčit, co se vlastně děje. No. Protože to je pro širokou veřejnost, to není tajné teďko, prostě v současné době. Ano. A znova uvažujte nad tím, jako jo, Lucifer, on taky nespí. On taky připravuje své šiky. Když víte, že on posílá, jako jo, prostě ty duchy ďábelské, jako jo, prostě, a oni svádějí lidi, on si používá některé lidi, jako prostě, jo. Víte, co je zajímavé? Právě ti lidi, kteří jsou vedeni satanem, ti, kteří jsou vedeni k tomu, aby takové věci prostě dělali, oni potřebují být od nás nejvíce milováni. Mohou takoví lidi být zasaženi pravdou a odvrhnout svoji lež? Já myslím, že můžu. Mohou být vysvobozeni? Ano, jo? No pozor na to, my to opravdu, já se vám to snažím, jo, celý ten meeting tady rozlišovat, jo, prostě. Milujte lidi, jo. Já když jsem mluvil teď s katolickým knězem, jedným, který, my jsme se v knihkupectví uděli, jo, já jsem vůbec nevěděl, že to je katolický kaplan, ano, jo, že v Ostravě, Výškovicích nebo Zábřehu, ano, jako prostě tam dělá kaplana. Tam je ten nový kostel naproti, naproti právě Kinolima, jo? No a s tím jsem se uviděl v Ostravě v centru a on viděl, že nějaké knihy vybírám a viděl, jaké tam mám prostě připravené, jo? On viděl, že i studuju tu katolickou teologii, jako jo, a tak dále a čtu ty některé prostě knihy, jo? A tak mě oslovil a dali jsme se prostě do řeči, jako jo.
No, on byl člověk, který přímo napsal celou práci o sobotě a neděli. On si mi slíbil, že mi pošle. Mm-hmm. Jo? A on měl obrovskou a hlubokou důvěru v církvi. Jak to zařídit, aby takový svědek Jehovův nebo katolík, kteří mají hlubokou důvěru ve svoje církevní vedení, ji ztratili? Jak to zařídit? Protože to je problém kořen všeho zla. Jo? Důvod, proč my s nimi můžeme Bibli probírat, jo, prostě, a přesto nedojdeme k stejným výsledkům, je ten, že pro ně to církevní vedení je autorita. Je tak velká autorita, že to vlastně stojí nad Bibli. Papež je jaký? Z moci svého úřadu, když mluví ex katedra, ano? Svatý otec. Ano. Tak je neomylný a to, co říká, je taky tím pádem nezměnitelné. Neomylný. To je neomylné a nezměnitelné. Jo? To si zkuste zapamatovat. Nezměnitelné to je. Jo? Jo? Ale neútočte na papeže, že když řekne cokoliv, že to je neomylné, to katolici nevěří. Jo, a protestanté to někdy chybně používají. To není pravda, jako jo. My, i když se utkáváme, jo, prostě s lidmi, kteří neříkají pravdu, jo, tak my jim nesmíme přičítat něco, co oni netvrdí. Oni tvrdí, že papež je neomylný, když mluví z moci svého úřadu, takzvaná ex katedra, když mluví ze své stolice, která je symbolem toho úřadu, ano. A to zpravidla bývá na takových koncilech, jako byl třeba druhý vatikánský koncil, jako jo, prostě, jo. A nebo to bývá třeba v roce 50, když vyhlásil dogma o na nebe vstoupení Marie, ano. Nebo když vyhlásil dogma o neomylnosti, jo. Jak to dokazuje, z čeho to bral? To už je druhá věc, to jsou samozřejmě nebiblické nauky, jo, prostě, které... Jo, ale tam je stále, že mnozí stali, jak pan Ježíš umřel, tak tam mohla být ta Marie, nemohla tam být. To žila ještě. To žila vlastně. A žila a za chvíli se modlila vlastně o letnicích, ne? Tam je napsané, že to je poslední zmínka u skutku apoštolských o Marii, jo? Takže o Marii se Evangelia zmiňuje asi na 60 místech, ano. Skutky apoštolové vzpomínají jednou a potom je hluboké mlčení. Kdo by měl o Marii nejvíce mluvit? To by měl být Jan. Proč? Pán Ježíš ji svěřil Janovi, že? A dokonce z mimo biblické literatury víme, že ona společně skutečně žila s Janem v Efezu, Marie, jo? Když mimo biblická literatura vzpomíná. On tam o ní pečoval, jo? Když dělal biskupa nebo staršího, jo? Chcete-li, v Efezu. Ano, on mu ji svěřil. A tím pádem by bylo logické, když budeme číst ty Janové epištoly, ano, a on tam se mluví o prostřednickém díle Pána Ježíše, jo? Že tam bude něco řečeno i o prostřednickém díle Marie. Jo, anebo o nějakém jejím významu, kdy on se o ní staral, že? Kdyby se tam vědělo, jo, prostě, že ona má být kdo ví jak významná, ctěná, jako a tak dále, tak by ten Jan by byl první, kdo by na to nezapomněl. Ale my na to téma vidíme jenom hluboké mlčení. Jo? Nic takového nemáme, jako jo. Jan by měl být první, kdo to udělal. A já říkám bratrům katolikům, jo, že Jan to neudělal. Jo. A je vyhlášena neděli, tak list to... Papež je jako neomylná, mimo Marie a jak jste se zmínil? On je jako neomylný vyhlášený papež a jeho prohlášení, které dělá ex katedra. No, jo? To znamená, on udělal i některé výroky ze svého prostě stolce, jo? Prostě, které svědčí ve prospěch neděle. Co bych chtěl, k čemu bych se chtěl vrátit, k té Boží Trojici, že? Tady zpátky. Vždycky tak odbíháváme, já mám potom problém trošku tu noc. Dáme důraz na to, on to řekl, ten kazatel, tak je to pravda. Ano, pojďme správně, teď jsme navedla na tu nit. Mluvíme o té autoritě. Jak to zařídit, aby ten katolík ten nepravý druh autority ztratil? Protože všimněte si, v náboženství, ano, celkově jde o jednu jedinou věc. Jaké bylo nejdůležitější učení, které Ježíš Kristus měl? Řekněte mi. Nejdůležitější učení. Že spasit.
oslávil svého otce. Dá se to tak říct, že měl jedno nejdůležitější? A ola, nejdůležitější. Pak jsem i člověk. To bylo nejdůležitější. To vám pokusím... Pokusím se vám navést na jednu důležitou věc. Myslím, že jsem tady řekl, že rozdíl mezi evangeliky a protestanty je v tom, z jakého zdroje autority vycházejí. Jedni vycházejí z Bible a proto docházejí k nějakým závěrům. Druhý vycházejí jak z Bible, tak takzvané posvátné tradice, ano. Tím pádem mají odlišný základ a tím pádem ta teologická stavba, jo, prostě je jiná než protestantská. Ano, protože to je ovlivňováno citáty církevních otců, jo, a tím pádem ta Bible, jo, prostě je deformována, jo, tímhletím, jako jo, a tím pádem to je taková krásná, ale šikma ve spise. To dnes nemůžete obdivovat, ale je šikma. Rozumíme si? Protože základ, na kterém stojí, jo, je nahnutý, jo. Přesně i ten katolický základ tím, že on je deformovan tou tradicí, jo? Ten výklad Bible, jako jo, prostě, jo? Takhle krásně, logicky roste jako stavba, takže můžete mít IQ 160, ano, a můžete tam mít ty největší duchy a mozky doby, které promýšlejí tu logiku, jo, toho chybného základu a postaví nádhernou věž, a proto to dodnes tolik inteligentních lidí obdivuje, ano. To je ten důvod, ano. A když mluvíme o tom základu, tak musíme vědět, jaké bylo základní učení Ježíše Krista. To nejdůležitější a základní učení Ježíše Krista bylo učení sama o sobě. Protože kdyby Ježíš nebyl to, o čem se teď učíme, nekonečný Bůh, rozumíme si, kdyby byl jenom obyčejný anděl, tak by jeho dílo vůbec nemělo smysl. Ale on mluvil na zemi, všimněte si, on mluvil na zemi z autority Boha. On neřekl, jo, prostě Hospodin říká, tak jak to říkali proroci. Ale já říkám vám. Ale já říkám vám. Kdo je, že on se odvolává na svoji vlastní autoritu? Všimáte si, jo? To jsou zajímavé věci. Bylo řečeno, ale já vám říkám, jo? Jo? On neříká, jo, jako prorok mám slovo Hospodinovo pro vás. Ale říká, já říkám vám, jako jo. No, a proto říká, já jsem, a potom používá ty silné výroky, já jsem vzkříšení a život, já jsem cesta, pravda a život, jako jo. To žádný prorok nikdy neřekl. To řekl jedině kdo? Myslíte, že anděl mohl říct, že já jsem, který jsem? Nebo on mohl říct, já jsem vzkříšení a život? Anděl nedokáže dát život. Rozumíme si? To nejdůležitější učení... Ale zbyt ano, když to pán Bůh naříkí. Některým z vás, jedna sestra řekla, trochu mě z toho bolí hlava, to je takové složité, ta teologie, jako jo, a to, jo, to, o čem se tady bavíme, ale já vám chci říct, že nauka o tom, že Ježíš je pravý věčný Bůh, jo, prostě, jo, je nejdůležitější a základní nauka, protože z toho vyplývá autorita pro vše, co ostatní řeklo. On nebyl jen nějaký prorok, on nebyl jen nějaký Mohamed. Jo, když to tak řeknu, jo? Jo? On nebyl ani dokonce jen nějaký Mojžíš, jo, prostě, byť Mojžíš, jo, prostě, jo, to je největší autorita v židovství. On byl víc než Mojžíš. Ano, proč? Protože on byl, jo, prostě, samotný syn Boží, on byl pravý věčný Bůh, ano. A to nejdůležitější učení, které v písmu můžete nalézt, jo? A to je obrovská přednost, že pán Bůh nám dopsal, abychom na tom kemitingu této skupince, jo, mohli mluvit, jako jo, prostě, o nejzávažnějším učení, jo, prostě, které. Proč ono je tak závažné? Protože v náboženství, všimněte si, kolik je různých náboženství, jo, svědčtí lidi z toho mají zmatek, říká, o to se nebude ani zajímat, protože kdo se to má vyznat, jo, prostě. No jo, a důvod, no, a já vám řeknu důvod. Důvod je ten, proč katolici učí jinak než protestanté, vycházejí z odlišného druhu autority. Proč islám věří jinak než my, když to je abrahamické náboženství? Vycházejí z odlišného druhu autority. Jejich posvátné spisy je co? Korán. Jo? Proč kteří věří v mnoho bohů, Indové, věří něco jiného než my? Protože základem jejich autority jsou Védy.
To znamená, chcete-li se zabývat náboženstvím, tak potřebujete se seznámit s hodnověrností spisů, které jsou považované za autoritativní. Já nevěřím v indické náboženství proto, protože nevěřím, že Védy jsou autoritativní. Já věřím v Ježíše Krista proto, protože věřím, že Nový zákon je autoritativní. Rozumíme si? Nevěřím v katolickou tradici proto, že nevěřím, že to, co řekli církevní otcové, jo, má dostatečnou hodnověrnost na to, abych o tom mohl opřít svoji víru. Rozumíme si? Věřím Ježíšu Kristu, protože věřím, že jeho slova mají tu nejvyšší možnou autoritu, jaká vůbec v tomto vesmíru je. Jo? Všimněte si, to se všechno týká čeho? Jo? Poznačte si to. Jo? Když mluvíte s jinověrcem, jako, jo, tak my se lišíme. Jo? Především proto, že se odvoláme na odlišné zdroje. Ano? Jo? A my říkáme, že jejich zdroje nejsou dostatečně dobré. Je to tak? Četli jste někdy Korán? Já jsem jenom o tom slyšela, protože jsem si koupila z knihy a plus jsem si objednala strašně moc roku, to je víry, sexy, vyznání. Mm-hmm. A tam je trošku... Tam je zajímavé čtení teda. Já jsem toho stala. Já to říkám jenom proto, protože v Koránu to je taková směsice různých prostě bajek, tam historicky věci vůbec prostě nesedí, jako, ale tak evidentně, jako jo, prostě. Jo? Tam matka Pana Ježíše, jako jo, prostě to je sestra Mojžíšová, jako jo. Jo, protože on špatně při ohni poslouchal. Jo, Mohamed. On poslouchal, jak křesťané se baví, a on jak cestoval jako kupec, jo, prostě tak si zaměnil Miriam, Marii, jo, prostě sestru Mojžíšovou s matkou, jo, Pana Ježíše, jo, prostě, jo. Protože tam jsou úplně zmatky jako prostě toho charakteru, protože nevěřím v Korán například, tak mám takových důvodů mohl říct, jo? Že bych se potkal s někým, kdo věří na islámskou víru. Já jsem je potkal, ty lidi. Já jsem byl 10krát v Egyptě. Jo, Pán Bůh mi dopsal, abych mohl být 10krát v zemi, do které Pán Ježíš musel utéct, když byl malý. A tam tak, co tě tam táhlo? Já jsem byla rázem, já jsem to pokrm, nesvětíme se robit. Operace ucha. To je úžasná země na dovolenou, za prvé. A to proto, že tam je konstantní počasí. Já jsem tam strávil více než 3 měsíce života, když to, jo? Sečtu dohromady 3,5 měsíce asi. A jenom jeden den té dovolené bylo pod mrakem. Všechny ostatní dny byly slunečné. To znamená, já jsem se vždycky vrátil z dovolené maximálně spokojený. Ano, protože tam je stále počasí. Jo? A potom mohl tam vlastně chodit po různých A za druhé, byl jsem se podívat samozřejmě v Doli králu, několikrát byl jsem se podívat na pyramidách, jako jo. Protože jsem byl taky na Sinaji, tak nebyl problém vzít autobus, jo, a dvakrát jsem navštívil Jeruzalém, ano, a taky jsem navštívil Petru, jo. Jo, to těch nabatejců, jo, prostě to místo, mimochodem tam slavili 25. prosinec už před křesťanských dobách. Jak daleko je nabatejci. Je, teď neřeknu přesně na kilometry, ale to je několik stovek kilometrů, jako jo, prostě, no, ale není to tak daleko, jako jo, prostě nakonec, ale cestuje se tam dlouho. Jednou jsme tam jeli přímo, po druhé přes Jordánsko, jako jo, ale pojďme zpátky, trošku mi nic, co se utekla, o čem jsem hovořil. O Egypt. Ještě předtím. Že tu Marii Že jsem byl 3 měsíce v Egyptě a tam jsem mluvil vlastně s lidmi, kteří vyznávají islám. Víte, co bylo pro nich nejdůležitější? Oni jsou o své pravdě přesvědčeni na 200%, přátelé. To je tak silná, bigotní, jo, rigorózní víra. Jo? Samozřejmě oni nevěří na trojici, že? Protože to je hloupost, ne? Jako prostě trojici, jo? Ale oni mají takové různé, říkám, Mohamed špatně poslouchal u ohně, jo? Jo, takže oni tam mají takové zmatky, jako jo, prostě, jo? A když jsem se jim snažil, jako jo, to trošičku vysvětlovat, tak to bylo nesmírně zajímavé. Setkal jsem se tam taky s koptskými křesťany, jo? A tím, že oni věří v tradiční nauku o trojici, jo?
tak jsem se jim snažil poukazovat na naši víru, protože tím, že ta tradiční trojice, ona příliš sjednocuje ty osoby dohromady, jako by to byla jedna bytost, no. Jako jo, prostě, tak oni nevěří, že Pán Ježíš na zemi mohl padnout. Hmm. Jo, protože tím pádem by celá trojice padly všichni, jako jo, tím, že my tu individualitu rozlišujeme, ano, tak na základě toho, jo, prostě, kdyby padl Pán Ježíš a ztratil právo na své božství, jo, on by, ale Vajtová říká, že by z hrobu nevystoupil v tom případě, jo, musel by zemřet věčnou smrtí, tak, ano, jo, tak by to neublížilo ani Otci, ani Duchu Svatému. Ale nám. Rozumíme si, jo, prostě, jo. Když to, jo, a to je určitý rozdíl, jako jo, prostě, jo, tady v tomhle tom. To znamená, oni mají trošku jiné pojetí o trojici a na základě toho, že mají chybné to pojetí o trojici, tak oni boří velký spor věku, na který my věříme. Protože ze Satana dělají hloupého statistu. Satan přijde za Panem Ježíšem a teď se tam 33 roku pokouší o něco, o čem ví, že není možné. Svezl do hříchu. Rozumíme si? Jste vděční za touhu věku? Čtěte touhu věku, tam máte právou křesťanskou teologii. Tam máte trojici podanou tak, jak má být, i s tím, že Ježíš mohl padnout do hříchu. Rozumíme si, ona říká, že mnozí se v tom mýlí. Jo, Ellen Whiteová. A několikrát tam napsala, že mu hrozilo riziko, jo, prostě věčné smrti. A tak jsme se snažili v tom prostředí, jak islámském, vysvětlovat, že existuje práva nekatolická trojice, jako jo, prostě. Tak jsem se snažil i těm kopským křesťanům vysvětlovat, že Ježíš Kristus mohl padnout do hříchu, protože má svoji vlastní individualitu, jako jo, a že dokonce oni vůbec nevěří, že by mohl být pokoušen na základě toho, že by jeho lidská vůle přivolila použít to božství. Rozumíme si, ono platí, že božství, Boha se nedá pokoušet, je to tak? Satan nemohl jít útokem na božskou přirozenost. Bible říká, že Bůh je nepokušitelný, ano. Jo, ale jak on na to šel? Aby lidskou vůli, jo, prostě přivolil, jo, použít to božství ve svůj vlastní prospěch, jo. Pro sebe udělej to kamení, ano, a tak dále. On jako člověk k tomu musel zvolit, rozumíme si, k využití, jo, prostě toho svého božství, jo. Takhle to prostě přesně bylo a tak jsem to ukazoval jako prostě i těm lidem. Oni to slyšeli někteří poprvé v životě, jo, pro ně bylo úplně zjevení, jo, že tam Satan, jo, prostě útočil na lidství Ježíše Krista k přivolí, jo, k využití stvořitelské moci. No. Ale jak on mohl přijít o své božství, kde to vůbec vzumě život? Kdyby podstupil věčnou smrt, kdyby... Ono, víš co, to právě souvisí s tím ponížením. Jo, Pán Ježíš se dostal do jiného postavení. Tím, že se provždy stotožnil s lidskou přirozeností, tak se dostal do jiného postavení a Ellen Whiteová říká, že on se vzdal i své bezpečnosti. Jo, i takový citát existuje, ano, a přímo taky nám říká, jako, že podstoupil riziko, jo, prostě, na nichž mu to mohlo přivodit věčnou ztrátu, jako jo, a dokonce říká, že by nevystoupil ani z hrobu, jako jo, prostě. Jo? Otázka je nevystoupit z hrobu, ale zemřít z hrobu. Víš, co bych byl moc šťastný? Kdyby svoji šikovnou ženu přemluvil, aby přeložila pár anglických citátů na to téma. Protože já jsem asi vyzbíral z ducha proroctví podle mého mínění snad všechny citáty Ellen Whiteové na toto téma. Jo? Chceš-li o tom mít komplexní názor a nespoléhat jenom na to, co já ti říkám, jako jo, prostě, tak popros svoji paní, jak to předloží. Já vám to dodám. Jako jo. To stojí za to. Jo. Všimněte si, že my jako adventisté jsme na to téma dostali speciální světlo. Před chvilkou jsme tady četli, nebo před obědem, že nejdůležitější částí ponížení Pana Ježíše bylo co? Použít božství. Aby nepoužil to božství ve svůj vlastní prospěch. Aha, to byla nejdůležitější součást jeho ponížení. Řekněte mi, proč se tolik hádáme, jo, prostě o to, jaké kvality byla ta lidská jeho přirozenost, když toto je nejdůležitější věc, podle Ellen Whiteové. Proč není plný internet toho, zdali Ježíš mohl padnout nebo ne? Jo? A já vím, že někteří jinověrci to adventisté ví, že my věříme, že nemohl padnout. A napsali práce proti tomu. To mám. Ano, oni četli touhu věku, jako, jo, prostě. A některé to přesvědčilo zase. Některý adventisté věří, že Pan Ježíš nemohl padnout? To bych neřekl, jo, prostě jsou takový, progresivní, to jsem na to narazil, dobře, že jsi tu otázku řekl.
ti evangelikální adventisté nebo ti progresivní adventisté, ti, co hodně přijímají toho Forda a některé další věci, tak u nich jsem našel, že to nevěří a vysmívají se tomu, že to je hloupost. Jo? Prostě, jo? Jo, a říkáme, zase podotýkám, že to jsou lidi, kteří jsou, já nazývám, jako jo, pracovně okraje církve, jo, protože oni se vydělují z toho hlavního proudu. Jo. Když mluvíme o hlavním proudu, jako jo, tak chcete-li si pomoci, tak v zásadě to, co učí takoví lidé jako Finley, jako Nelson, jo, to jsou ti lidé, kteří jsou hodně všemi adventisty vidět, protože oni pořádají ty nety. Jo, a evangelizace, jako jo, jo, a tak to bývá, jo, že tento typ teologie se bere jako za hlavní proud adventismu, ano. A kromě toho, tak jak to bylo v době Pana Ježíše, jako jo, tak byly ještě nějaké jiné proudy, jako jo, jak i v tom adventismu, to je to rozdělované, někteří sympatizují s tím historickým adventismem typu Heartland a Hope International a jiní zase s tím adventismem toho Forda, jo, těmi progresivními adventisty, jo. A tam, jo, prostě směřují. A jsou některé ještě jiné prostě skupiny, jako jo. Jo, všimněte si, jak teď současný nový předseda generální konference, Ted Wilson, jako jo, jak na té konferenci strašně hodně bojuje za to, aby vůbec uchránil Stvořitelskou sobotu. Víte proč? Strašně hodně mladých adventistů studuje vysoké školy. A to v takové míře, jako předtím nikdy nebyla. A když se na těch vysokých školách učí evoluční teorii. A ne, na světských. Na světských vysokých školách se učí, jo, prostě evoluci. A to je mistrný satanův blud. To není, jo, prostě tak hned snadno lehce vyvratitelné, jo. A dokonce ti, co jdou do hloubek, jo, a přečetli třeba knihy od bratra Balcara, a Balcar je třeba tady v našich kruzích považován za silného, jo, jo, tak musím vám říct, že kdyby došlo na lámání chleba, jako z toho, co ví současná věda, jako jo, prostě, jo, tak i část toho, co byste našli v jeho knihách, jako jo, prostě, byste nad tím museli udělat dotazník, jo. To je takový problém, rozumíme si? Dokonce u lidí, kteří to dokáží hájit, jako jo, prostě tak část věcí je s otazníkem. No, no. Jo? Jo? Já teď jsem vůbec nic nechtěl říct proti bratrovi Balcerovi a jeho dílu, jako to je úžasné, že jsme vůbec kdy takového člověka měli. Já jsem tím chtěl jenom ukázat, jako prostě, že některé otázky, jako prostě, jsou skutečně z hlediska toho poznání částečného, které jako lidé máme, jako jo, jsou opravdu prostě sporné, jo, prostě, a že i ti evolucionisté se opírají o některé záchytné body, jako jo, prostě, které my v tuhle tu chvíli neumíme vyvrátit, ano. Jo, anebo pokud je vyvracujeme, jo, prostě, tak oni to dokážou snadno, jo, prostě převálcovat, protože neexistují v tuhle tu chvíli. My se potom můžeme už jenom odvolat na Bibli, jo. A oni řeknou, no jo, ale to je sbírka tradic, jako prostě pojď se pobavit jako vědec se mnou, jinak se mnou nebav. Jo, pojďme se pobavit o faktech, jo, které tady prostě známe, jako prostě, jo. Jo. A teď si vem, že ti naši mladí lidé, oni se tyhle ty věci učí a naučí se některé, jo, i ty silné argumenty z toho evolucionismu. Věci jdou do církve, jo, a zjistí, jako prostě, že nedostanou všechny odpovědi, jak by si přáli, jo, a je problém. A roste velký počet lidí a teď zjistí, aha, ti progresivní adventisti, oni věří, že svět vlastně trvá více než 6000 let. Jo, někteří říkají, že 10 000, jako, a někteří jdou ještě dál a natahují to na celé věky, ano, těch 7 stvořitelských dnů, ano, jo, a tak dále, jo, a to je ten důvod, proč církev musí bojovat, jako prostě i s těmito lidmi, jo, to je ten důvod, proč dneska nový předseda generální konference říká to, co jsme vyhlásili v roce 2004, že existuje stvořitelská sobota a že svět trvá 6000 let a že to bylo 24 doslovných dnů, jako jo, a teď se odvolává na písmo, odvolává se na spisy Ellen Whiteové, bere si na pomoc institut, adventisté mají speciální badatelský institut, který se zabývá stvořením a potopou. Tam jsou úžasné věci, jako jo, prostě jak čelit té evoluci, jako jo, prostě. A oni tam na generální konferenci teď v současnosti mají prezentace. Tenhle ten institut, jako jo, prostě a pomáhá lidem, jako prostě uvěřit. Chci vám říct, že...
chci vám říct, prosím vás pěkně, že lidé, kteří jdou do hloubky, ano, jo, tak oni přirozeně někdy mohou narazit jako prostě na věci, které nejsou úplně zřejmé, které se jim zdají jakýsím záchytným bodem, jo, k nevěře v naši věrouku, jo, a tak dále, jako, a my jako církev, jako, jo, my jim se musíme pokusit rozumět, jo, a pomoct, jak to jenom dá, jo, třeba bratr tam právě cituje, jo, i Ellen Whiteovou, jako, jo, prostě, a říká, že to je inspirovaný text, jako, jo, prostě, a tak dále. Snaží se různým způsobem, jako, prostě na to ukazovat, jako, jo. Ten institut pro to stvoření a pro tu potopu, má speciální název, na který si teď nespomenu, tak on udělal spousta dobré práce. Tam jsou výklady z Bible, bratr Hassel, jo, ten udělal úžasnou práci, jako jo, při výkladu toho stvořitelského týdne. Protože důvod, proč my věříme, že to je 24 hodin, a ne celé věky, ano, spočívá v tom, že my respektujeme právě literární žánr, ve kterém to je napsáno. Předkové Jehovovi, oni to vezmou, tu první kapitolu Bible, jo, a začnou říkat, že to dokonce trvalo každý den 7000 let, jo. Jo, ale, no, oni to vzali na základě toho, že používají chybný přístup. Oni vůbec... Sestro, já ti něco řeknu, já bych byl strašně rád, kdyby se to dalo tak říct jednoduše, jak to říkáš, jako jo? Jo? Ve skutečnosti mají svým způsobem pravdu. Ano, oni opravdu neumí číst, protože tam je napsáno, že... Ten záznam, který to je, že to je literární žánr, který se jmenuje Toledot, neboli rodokmen. A v tom v pěti knihách Mojžíšových, nebo v první Mojžíšově, takových rodokmenů nemilím, jestli je více než 10. Ano. A tam je napsané, toto je rodokmen nebe a země. Máte tak napsané, nebo rodopis nebe a země. Je to tak napsané, když končí ten stvořitelský týden? Toto je rodopis nebe a země, jo? A potom čtete rodokmen Adamův, rodokmen Noémův, jo, a tak dále, jo? A tam je napsané, že tolik a tolik dnů jeho života celkem bylo, jako jo, a tak dále, jo? To všechno by museli zmazat. Tak, já vždycky těm lidem, kteří učí nějaké bludy, říkám, podívejte se, představ si, že někdo vezme tvůj rodný list, anebo vezme zápis tvého rodu, jaký jsi měl předky. A teď by to vysvětloval například způsobem jako podobenství. A nebo že by to vysvětloval jako nějakou alegorii, jako symbol, jako nějaké přísloví. No to by bylo špatné z jednoduchého důvodu. Protože to není ani přísloví, to není ani podobenství, ale to je co? Rodokmen. Jsou v rodokmenech fakta? Musí být, no jejda, jo, kdyby nebyli, jo, prostě to bys nemusel ani dědit ve starém zákoně, protože na ty rodokmeny tak, jo, podle čeho tam ty dcery, které přišly, jo, to šlo kolem rodokmenu, jako jo, z rodokmenu měl být i kdo, Mesiáš, jo, jo, víte, proč už žádný Mesiáš ani už nemůže přijít, to je zbořený chrám, a s tím byly spálené všechny rodokmeny. Jo? Takže už nikdo není schopen po roce 70 doložit, jo, prostě, že je z kmene Judova. Že? Že je z kmene Judova, je protože tak. Z Judy měl povstat Mesiáš. Ano? Královna Elizabeth II, co říká, že to dokládá? Prosím? Královna Elizabeth II dokládá, že to je. Jo, ale záleží, z čeho vychází. To bylo spáleno. Jo? A Židé to neuvědomují? Uvědomují. Oni vědí, že to je problém. Mají velký problém, ano. To je velký problém, jo. Problém je ale v tom, že to je jeden z důvodů, proč oni se přestali orientovat na historického Mesiáše, a oni když čtou Izajáš 53. kapitolu, tak řeknou, to jsme my. Podívejte se, my trpíme tady za celý svět, podívejte se, jak se všichni nás čtí. Jo, my jsme tím služebníkem, který tam trpí, jo. Tak znamená, oni vymysleli kolektivního Mesiáše. Rozumíme si? Jo? Oni dneska nepotřebujou, jo? No, protože ví, že ty rodokmeny už nikdy se nedají dohledat, jako jo, prostě tak přestali už i čekat, jako jo, prostě toho historického Mesiáše, jo. A všecko má svoje důvody, co se děje na tom světě, jako jo, prostě, jo. Ale zpátky k těm rodokmenům ještě, jo.
To znamená, rodokmeny se mají vysvětlovat podle svých pravidel. To znamená, jsou tam zaznamenána co? Fakta. Data, fakta. Jo? To je důležité. Pokud svědek Jehův říká, že se to má vykládat prorockým principem, jo, prostě, že jeden den jako 1000 let, jo, a potom to třeba ještě natáhnou na 7000 let, tak on používá jaký princip? Prorocky, nikoli? Princip rodokmenu. A to je ten omyl. Rozumíme si? Jo. Já vám chci říct, naše adventistická víra je pevná víra. To je fakt založeno na písmo. Já jsem, přátelé, strašně rád adventista. Protože já se denodenně přesvědčuji o tom, že to dílo, které udělala Ellen Whiteová, průkopníci, ale potom i další bratři a sestry, které přišli a studovali a tak dále, jako jo, objevovali. To je založeno na pevných faktech. Ano. To je založeno na pravdě. Jo? To nelze tak lehce prostě vyvrátit. Jo? Zapamatujte si jednu věc z toho, když budete číst Biblii, tak vždycky si uvědomte, jaký čtete literární žánr. Jestli to je podobenství, ano, anebo jestli to je rodokmen, anebo jestli to je něco jiného, jestli to je přísloví. Protože ten literární žánr rozhoduje o tom, jak to místo budeme vykládat. Kdyby já teď vzal den z rodokmenu a řekl jeden den za 1000 let, tak chybuji. Protože to je prorocký princip. Jo, prostě, který tady používám, jako prostě na Boha, jako jo, nebo jeden rok, jeden den, to je prorocký princip. Nemůžu používat prorocké principy, jo, prostě, mimo proroctví. Jo, to je důležité, jako jo, tohle to vědět. Takhle bych se snadno dostal do bludu a do pohádek, jako jo, prostě a... No, oni třeba Svědkové Jehovy, když tam mají, tam napsané, a byl večer, a bylo jitro, říká, no taky se mluví o večeru Shakespeareových dní. Vidíte, že to je vlastně obrazné a poetické. Jo, a už to natahují, jo, prostě z jednoho 24 hodinového dne, jo, prostě na celou řadu. To bylo myšlené. Nevěří v autoritu Boží. Hlavně... Počkej, oni hlavně dělají chybu v tom, jo, prostě, že když Bůh ze své autority to nechal napsat, jo, jako rodokmen, tak oni na to používají poetické principy. To je, jo? No, a to je špatné, když budeme číst básně, ano, no, tak tomu budeme rozumět, co je myšleno večerem Shakespeareových dní, že to je celá řada dnů konce jeho života. Rozumíme si? Ale nemůžu tohleto použít, jo, prostě, na rodokmen, jo, to je tak, jako by někdo vzal váš rodný list, jo, prostě, a začal to vykládat poetickým způsobem, jo, to by byla otázka, zda jste se vůbec narodili, že? Jo, no, takže všimněte si, prosím. Já jsem kresi, že jsem mluvil s jednou svědkyní a ptal jsem si, jak rozumí svatému trompení, když mi zjevení, ona říkala, že ty kobylky s tím otcem štíra, to jsme my prostě musíme jít do těch lidí kousnout. A já jsem jí říkal, ale všetci Ezechiel 2. kapitoly je napsané, že to jsou lidi pro nevěřilý terén. Já byla v to dost překvapená. Tam je nejdůležitější na tom, že když svědek čte zjevení, tak pro něho zjevení začíná rokem 1914. Ale oni tady, že Kristus už je tady. Nechme to se, sestru doříct, protože já se nebavím o jednotlivostech, ale o principech, jo, prostě. Jo, různí lidi, různých jednotlivostí mohou říct tisíce, jako jo, ale klíčové je pochopit, proč to tak někdo říká, jo. A proč svědek říká, že Ježíš je prostě tady, jo. Proč to pochopil? Protože tam je napsané, že v Pánův den mu něco bylo ukázáno a pro něho je Pánův den začal roku 1914, jo. To znamená on, jo, to je zjevení 1.10, že Pánův den byl uveden do... toho. Pro něho zjevení se začíná odvíjet teprve v roku 2014, jo? A všechno, co tam čtou, tak oni napasovávají na současné události, co třeba v roku 1935 se stalo, jo? A tak dále, tak jdou jednotlivý rok, jo? Prostě až do konce. Jo? A to je prosím vás pěkně chyba, to je takzvaný futuristický výklad, který všechno posouvá do budoucna, ano? Takže to adventisté jsou založeni na historickém výkladu, ano? My se díváme do minulosti, jak se to plnilo, a přes něho jdeme do budoucnosti. Oni začínají, jo, v budoucnu, ano, my jdeme k Janovým dobám,
jo, od Efezu, jako a víte, jak byly ty jednotlivé církevní období, to je historický výklad, jako jo, prostě, jo, i Antikrista máme historického, ano, protože on už začíná tež tam v těch dobách, protože už v těch dobách byly antikristy, i tam se už projevovaly antikristovské prvky, jako jo, prostě, jo, a tak jdeme na to historicky, jako jo, když to oni přeskočí věky, jo, prostě, a najednou antikrista hledají po roce 2014, jo, když my víme, jo, prostě, že to byla historická záležitost, jako jo, to znamená, to je znova doklad prostě toho, když se o tom bavíme, jaké používáš pravidla při výkladu Bible, jo. Mimo jiné ten futuristický výklad s tím začali jezuité. Mně se nehodilo, když protestanté pochopili, že papežství naplňuje antikristovské rysy, tak přišli s tím futuristickým výkladem proroctví, kdy to posunuli, to chápání jako prostě antikrista, do nějakých budoucích věků, aby to náhodou někdo nevztahoval na současné papežství středověké. Rozumíme si? Přikrývali to vlastně. Ano, jim se to nehodilo, když Luther řekl, jo, prostě, že je pevně přesvědčen, že římský papež je antikrist. A začali to po něm opakovat prostě další. A že to našel u Daniela. Jo, řekl Daniel, jo, prostě. A tak to potom dělali další, Newton a tak dále. Oni to věřili, jako jo, prostě. Víte, že Newton, on napsal celý výklad Daniela. Ten vědec, o kterém jsme se učili... Isaac Newton, no. Ten napsal celý výklad Daniela, proč věří jako prostě v ty proroctví, proč věří v ty šelmy, jako jo, jak se to prostě plnilo. On taky používal historický výklad, mimo jiné, jo, podobně jak my ho máme, jo. Bratři, víte, to jsou strašně moc důležité věci, my máme dobré dějiny. My se nehlásíme ke špatným lidem i v těch prorockých výkladech, jako jo. To je celá řada, jako prostě výkladačů, kteří už používali kdysi, jo, prostě ten historický výklad, jako jo, a to je odůvodněné i písmem, že to tak má být, jo, prostě, jo, a ten futuristický je proti písmu, jo, prostě, a proti záměru, jako jo, taky vidět, jo, to, tu historii papežství, jako naplňování antikristovských rysů, o kterých písmo hovoří, jo, a ta prorocky hovoří. Dobře, to jsme teda udělali dobrý exkurs vedle, jo, výlet, jo, prostě trošku jinam, ale myslím, že to nebylo na škodu. Co říkáte, že bychom udělali teď přestávečku a zaspívali si?